Na naší planetě existuje už jen velmi málo míst, která nejsou nějakým způsobem zasažena činností člověka. Divoká příroda a její ekosystémy od průmyslové revoluce mizí rychleji než kdykoliv předtím. Právě proto vznikla relativně novodobá disciplína, kterou je ochrana přírody. Možná takovým nejpádnějším důvodem pro ochranu přírody je něco, čemu říkáme morální obligace. Je to vlastně uvědomění si toho, že ta příroda má nějakou vlastní hodnotu, která je jako nezávislá na naší existenci. My jsme velkou část této hodnoty využili pro sebe, transformovali jsme ty ekosystémy na nějaký jiný ekosystémy, který prostě nám poskytují nějaké potraviny, tak dále, nějaké další statky. A teď máme morální obligaci zachovat jakoby to, co zbylo, nebo aspoň se o to pokusit. Chránit přírodu však není tak jednoduchým úkolem, jak se na první pohled může zdát. Každý ekosystém nebo živočišný a rostlinný druh vyžaduje specifický přístup v ochraně přírody. Máme do ní zasahovat, nebo ji nechat tak, aby se sama o sebe postarala. Většina přírody, kterou kolem sebe vidíme, už není nedotčená a divoká příroda, ale člověkem pozměněná krajina. Mnoho území v Evropě dnes musí čelit následkům výsadby monokulturních smrkových lesů, stejně jako v případě Národního parku České Švýcarsko. Pěstování smrku tady, to je tradice už delší než 200 let a samozřejmě tady ten problém je mimo jiné v tom, že ten smrk se sadil na velice výsušných stanovištích. Takže vlastně, když už vznikl Národní park v roce 2000, tehdy nám lesničtí experti jasně radili, že se musíme zaměřit na rekonstrukci toho lesa s cílem udělat maximum pro to, aby až přijde ten velkoplošný rozpad toho smrkového lesa, aby vlastně tady byl základ pro ten nový les. Takže to byla vlastně převážná strategie během 20 let existence Národního parku. Ta gradace líkového žaludce smrkového souvisí s takovou tou suchou periodou, velice suchou, která už byla v roce 2015 a potom opakovaně v roce 2018. Byla snaha zastavit šíření kůrovce, ale vlastně poměrně rychle se ukázalo, že to není možné. V současnosti se čím dál tím více ukazuje zranitelnost smrkových monokultur vůči nastupující klimatické změně, která se projevuje mimo jiné extrémně suchými periodami, kůrovcovou kalamitou a také rozsáhlými požáry, jako se tomu v parku stalo v roce 2022. Nyní se nacházíme v ústí Pravčického dolu v Českém Švýcarsku. Před přibližně měsícem tady proběhl velký požár, přibližně na 1000 hektarech lesa. Víme, že požáry jsou součástí vývoje tady toho prostředí. Po 1000 let tady ovlivňovaly vývoj, jakým se vlastně ekosystémy utvářely, ale vlastně příroda má mechanismy, jak se vlastně s tímto narušením vypořádat. Tady vidíme třeba příklad na dubu zimním, kdy vlastně odumřel ten hlavní kmen, ale ten dub má výmlatkovou schopnost, to znamená, že má pod povrchem půdy schované spící pupeny, ze kterých právě je schopen velice rychle obrazit a zmladit. Tady vidíte kmen borovice lesní, který vypadá velmi jako ohořelý, ale pokud odloupneme tuto silnou borku, tak zjistíme, že už pár milimetrů pod povrchem je ta kůra neschořelá. Takže tato tlustá borka je právě adaptací tohoto druhu na působení vysokých teplot při požáru. Tady na tom místě požářiště stojíme vlastně v porostu hasivky orličí. Po požáru, kdy vlastně schoří veškerá vlastně ta nadzemní část té kapradiny, tak tenhle druh je schopný velice rychle z těch oddenků, které jsou ukryté pod zemí a izolované od toho působení tepla, obrazit a regenerovat. Takže my v dalších letech budeme pozorovat velice rychlou regeneraci, která je podpořena vlastně tím, že se uvolní tyto živiny, které byly fixované v té mrtvé organické hmotě na povrchu půdy.
Vlastně ta obnova na tom požářišti bude probíhat velice rychle. Ty společenstva, které zde vzniknou, ten nový les, bude určitě ve srovnání s tím lesem, který zde byl původně, druhově pestřejší. Víme, že ta druhová pestrost sebou nese taky odolnost celého toho ekosystému vůči právě různým disturbancím a narušením. Nyní se nacházíme na lokalitě Havraní skála u Jitřichovic a tady v pozadí za mnou je vlastně výsledek spontánní sukcese na požářišti po 16 letech. A nyní vidíme fázi tedy s dominancí pionýrských druhů dřevin, jako je třeba bříza, ale v podrostu tohoto mladého lesa už se setkáme i vlastně s druhy pozdějších stádií sukcese, to znamená druhy, jako je buk, smrk, borovice. Regenerační schopnost lesa je opravdu jako veliká a musíme s ní prostě počítat a umět s ní pracovat. A vlastně bezzásahovost musíme vnímat v tom smyslu, že je to cesta, jak můžeme vlastně dát prostor přírodním procesům a nechat tvořivou sílu přírody jako pracovat a my jako pozorovatelé můžeme pozorovat obnovu toho ekosystému lesa. V současné době v Národním parku máme přírodní zónu na zhruba 16% území, což je relativně málo v porovnání s jinými národními parky, ale vlastně právě v důsledku rozšíření kůrovce a nastartování těch přirozených procesů na velké části Národního parku, tak samozřejmě do budoucna tady je poměrně zásadní potenciál pro rozšiřování této přírodní zóny. A je to teda jednoduše řečeno území, kde by měla převažovat přírodní dynamika, přirozené procesy. V tomto případě je lepší nechat přírodu přirozené obnově a nezasahovat do ní. Na některých územích je tomu však přesně naopak. Na to, abychom pochopili, proč tomu tak je, se musíme podívat na koloběh živin v krajině. V přirozených nedotčených ekosystémech se živiny, především ve formě dusíku, vždy točí na místě, nepřibývají ani neubývají. Ve středověku a novověku však člověk začal živiny z ekosystémů odčerpávat. Pásl dobytek a jeho hnůj plný živin skončil na poli. Z lesů bral dřevo na materiál a palivo. Hrabal hrabanku a sekal větvičky pro svá hospodářská zvířata. Původní volná krajina tak během staletí postupně ztrácela živiny. V tomto prostředí se začaly objevovat rostlinné a živočišné druhy, které se na taková živinově chudá stanoviště specializují. Od poloviny minulého století se začala používat průmyslová hnojiva, která výrazně zvýšila přísun živin do krajiny. Člověk tím zároveň přestal mít potřebu živiny z krajiny odebírat. Specializované druhy chudých stanovišť byly vytlačeny vlivem konkurence rychle rostoucích druhů. Abychom ohrožené druhy historické zemědělské krajiny zachovali, musíme imitovat historické způsoby využívání krajiny, jako je pastva nebo sekání trávy. Tyto lidské zásahy do přírody s cílem podpořit biodiverzitu si můžeme demonstrovat například v Národním parku Podyjí. V rámci ochrany přírody máme určité cíle zachování přírody v tom místě v určitém stavu, tak tam účelově zasahujeme. Často se používají tradiční metody hospodaření, anebo něco, co se tomu blíží a postupně si stanovili i v rámci managementových plánů cíle pro to, které území. Tam došlo k zásadnímu rozdělení území na tu část, zejména lesa, kde se teda zasahovat nebude, a potom na ty části lesa nebo bezlesí, kde ten stav je takový, že je podmíněn zásahem člověka. Nejsme jako rigidní v tom, že bychom říkali, je to národní park, tady se nesmí vohnout stéblo, jo? To ne. Když je důvod prostě toho zásahu, většinou to bývá biodiverzita, záchrana populace nějakého druhu, tak činíme. Teď se nacházíme na Mašovické střelnici a na části o velikosti asi 35 hektarů jsme před 5 lety založili pastvinu velkých kopytníků. Pokud bychom nechali tu střelnici bez zásahu, tak ona velice rychle zaroste křovinami a postupně se změní v les. A protože je to lokalita významná výskytem motýlu, je to vůbec jedno z nejbohatších území tady v rámci Národního parku na denní motýly třeba, případně na některé rostliny,
tak jsme se snažili té sůce zabránit, ať už sečením nebo dalšími opatřeními. A vlastně, když se pohneme o kus dál, tak ta pastvina nikde není stejná. Vlastně na každých 10 metrech je úplně něco jiného. Takže obecně řečeno, ty koně vytvořili z jednolité plochy mozaiku prostě stovek a možná tisíců různých jako mikrobiotopů. Jo, tady třeba úplně super biotop. Vidíme tam holé plošky, spoustu bylin. Jo. Ještě tady dokvítá kručinka, barvířská, marulka, klinopát. Jo, tady jsem viděl někde třezalku, tady máme žlutou. Potom tady dokonce oregano. Jo, a vidíte, jak je to členitý, z takový jako pahrbky, strašně jako pestrý. Do toho tam nějaký křoviny. Jo, takže tohle jinak než pastvou nevytvoříte prostě. Teďka půjdeme po jedné z tisíců tady těch koňských stezek, který si tady koně vyrábí. Tady ten exmoorský kůň je velice nenáročné plemeno, pochází z Anglie. A není to přímo divoký kůň, ale je to vlastně plemeno, které se blíží svými vlastnostmi těm svým divokým předkům. Pastva byla dřív strašně významná. Vlastně většina území i dnešního třeba Národního parku Podyjí byla pasena různým dobytkem po staletí. Postupně ta pastva zanikala, jo, s přechodem na intenzivnější formy hospodaření. My se snažíme v rámci Národního parku na místech, které jsou v té zásahové zóně, tyhle tradiční formy hospodaření obnovovat. A ten hlavní důvod je takový zachovat tenhle tradiční biotop. Ty pastevní lesy, pastevní prostě stepy, jo, to je vlastně základní prvek údržby. Vzhledem k tomu, že jsme v zóně soustředěné péče a je zde jaksi cílem pěstovat tu biodiverzitu, tak bych vám teď rád ukázal ukázku, kde uvolňujeme staré veteránské duby. Zase je to pozůstatek toho minulého vlivu člověka, kdy tyto porosty byly pěstovány jako takzvané pařeziny nebo nízké nebo střední lesy a ty stromy teda mají obrovský biodiverzitní potenciál. A v rámci tedy péče se snažíme ty stromy uvolňovat, prodlužovat jim život, v podstatě realizují se na nich jako na biotopu spoustu organismů, ať už jsou to bezobratlí, ptáci, ale samozřejmě i houby a jiné organismy. My se teď nacházíme na lokalitě trnovníků akátů. Akát je vlastně asi nejvýznamnější invazní druh Národního parku Podyjí. Akát je známý tím, že po pokácení vlastně zmlazuje z pařezů, ale tvoří spoustu výmlatků i z kořenů a tím pádem se ho prakticky nedá běžnými metodami, jako je výřez nebo kácení, zbavit. Ukážeme si metodu, kterou provádíme poslední roky, která spočívá v aplikaci herbicidu do kmene. Ten strom si rozvede to malé množství herbicidu do kořenů, do celého stromu a postupně odumře. Jo, takže ta aplikace spočívá v přípravě aplikačního otvoru. V tomto případě vyvrtáme otvor a do něho hnedka do té čerstvé rány uděláme, vlastně vpravíme menší množství herbicidu. Kdybychom se vlastně regulaci invazního akátu nevěnovali, tak hrozí postupný zánik některých třeba lesních světlin a vůbec šíření třeba akátu v lesích na úkor dubu. Jo? On by vlastně vytlačoval ty naše domácí dřeviny, takže postupem času by vlastně snižoval biodiverzitu a vytlačoval cenné druhy na široké škále stanovišť. Teď se nacházíme nedaleko Podmolí, v lokalitě, které říkáme Dlouhý les. A je to vlastně taková enkláva zásahového lesa. To znamená, je to několik porostů, ve kterých provádíme speciální opatření ve prospěch světlomilých druhů a dalších vlastně prvků světlého lesa. Když se podíváme tady vlastně vidět prosvětlení, které jsme udělali podél lesní cesty, je tady taková permanentní světlina a našlo by se tady i spoustu dalších jako zajímavých bylin. A to všechno potom ocení různí motýly, jsou tady okáči, hněrásy, všechno možný. A vidíte, že i v tom suchu ty košaté duby vůbec na sobě nedají znát, že by jim něco chybělo. Prostě ten dub tady je hlavní dřevina, která v těchto aridních podmínkách dokonale obstojí. Jo, tady je spousta vlastně pařezových výmlatků na těch čerstvě vyřezaných dubech, jo. A i na takových jakoby výmladcích třeba jsou některé motýly, některé housenky nežijou prostě na těch velkých dubech, ale potřebují tady tyhle opakovaně seřezávané stromy. Zase takový speciální biotop. Tam je přínos v tom, jak se prosvětlí ten porost. Jo. Ta parzina, rozpělá parzina je hustý, stinný les. Jakmile to vytěžíte, vznikne tam lesní světlina, ta přitáhne spoustu druhů i z těch nelesních biotopů, jo, který se tam potom dočasně množí, dokud je to osvětlený. Chodí tam sbírat nektár, jo. Hmyz přitáhne hnedka obratlovce, různý ťuhýky, jo, další ptáky.
tím pádem je tam široký spektrum jakoby světlomilných druhů, které dneska jsou na okraji vymření, dá se říct, u nás. Protože těch světlých lesů je u nás strašně málo a spíš prostě převládají jakoby zapojený stinný lesy. Ochrana přírody je často spojena se zachováním biodiverzity daného místa. Při tvorbě strategií musíme vždy brát v úvahu historický kontext dané lokality. V tomto případě je zásah člověka nutný, jinak o biodiverzitu přijdeme. Na některých místech však musela příroda kompletně ustoupit člověku, jako například v případě území zničených těžbou. Jakým způsobem lze přírodu do těchto míst navrátit? Tohle je pískovna CEP 1. Tady ta část, kde jsme, byla ponechaná spontánní sukcesy, což je moc fajn. A sukcese je vlastně samovolné zarůstání nějakého narušeného místa a nejde jenom o zarůstání vegetací, jde zároveň o tvorbu půdy a na tu vegetaci a na tu půdu jsou navázaný potom samozřejmě ostatní organismy. Zásadní argument je, že to běží zadarmo, že to nic nestojí. No a potom to, že to podporuje vlastně biodiverzitu, že jo, tak to je taková zodpovědnost nás jako lidské společnosti tu diverzitu udržovat minimálně, ideálně i posilovat, že? Protože doteďka jsme ji vlastně spíš ničili. Že? No, takže ty třeba těžebny, jako je pískovna nebo výsypky nebo lomy třeba, jo, jsou z našeho hlediska vlastně cenný náhradní biotopy právě pro tyhle ty konkurenčně slabé druhy, které jinak z té krajiny vlastně vymizely nebo skoro vymizely. Alternativou k přírodní sukcesi je člověkem řízená technická rekultivace. Rekultivace to je čistě lidská aktivita, kdy vlastně se snaží jakoby tu sukcesi urychlit nebo nahradit, ale je to často kontraproduktivní, protože je to drahý jednak. Ta příroda sama ví líp, co tam asi má růst, než třeba lesák, který zasází nějaký dřeviny v řádkách na husto. Tady jsme v lesnické rekultivaci. Vidíte, že to je celkem takový monotónní porost hustých borovic. Dobře respektuju, že někdy z toho bude nějaké dřevo, ale v tom bylinném patře téměř nic neroste, protože je tady nedostatek světla a navíc hodně opadu, to taky blokuje uchycení nějakých dalších druhů. Takže z hlediska biodiverzity je to v podstatě poušť, se dá říct. Výbornou ukázkou, jak dokáže přírodní sukcese během pár desetiletí navrátit přirozený les, jsou bývalé výsypky na Sokolovsku. Teď se nacházíme na Podkrušnohorské výsypce. Na této ploše můžeme vlastně dobře vidět spontánní vývoj lesa. Na té výsypce, která byla vlastně opuštěná, se nejprve uchytí ty pionýrské druhy dřevin, což je hrubá jíva, bříza, osika. A tyhle ty pionýrské druhy, řekněme, tak ve 20-30 letech té výsypky vytvoří takový souvislý porost, který vidíme tady všade okolo. A v těch 20-30 letech začne se v tom podrostu objevovat celá řada klimaxových druhů dřevin, zejména buk, dub a smrk, které vlastně potom tak u těch 90letých porostů vlastně už vytvoří souvislý porost. Tady se nacházíme na patě a Bartovské výsypky a ten porost tady okolo nás je starý zhruba tak asi 90 až 100 let. A vidíme, že za těch 90 let v zásadě, až bychom něco sázeli nebo nějak něco jiného tady dělali, tak se tady vyvinul vlastně dubový les s příměsí buku a dalších druhů dřevin. Tady můžeme vidět plochu, která je o něco mladší a vznikla zase spontánní sukcesí, to znamená po tom nasypání se tady nic nedělo. Můžeme si to taky názorně ukázat to, proč vlastně ty výsypky jsou pro celou řadu vzácných a ohrožených druhů zajímavé. Je to dáno tím, že ta okolní krajina je vlastně do značné míry přesycená živinami a tady my jsme vyvezli tu hlušinu z poměrně velkých hloubek, řekněme 100 metrů a více, která obsahuje velmi málo živin, zejména obsahuje málo dusíku. Takže
ten iniciální růst těch rostlin je tu pomalejší a uplatní se tu rostliny, které prostě by normálně v tom konkurenčním tlaku těch vzrůstnějších rostlin v normální krajině se neuplatnily. Čili vlastně ten nedostatek živin a ta geografická a morfologická pestrost, to jsou vlastně takové hlavní příčiny, které potom podporují tu diverzitu těch výsypek. Příroda odjakživa čelila různým formám disturbance, jakými byly například požáry nebo záplavy. Ukazuje se, že tak jako v případě požářiště v Českém Švýcarsku, tak i v postindustriální krajině se příroda dokáže sama zregenerovat a ve většině případů není nutné jí v tom pomáhat. I velkoměsto může být velmi bohaté na biodiverzitu. To platí také v případě našeho hlavního města Prahy. Prahu si vyhlédli naši předci jako jedno z prvních nějakých stabilních sídel. Díky tomu je Praha už po mnohá tisíciletí relativně intenzivně využívána. Ať už to byla pastva nebo klučení nějakých dřevin. Čili to, že Prahu osídlili naši předci už velmi dávno, tak mělo velmi zásadní vliv na to, jaká příroda se dnes v Praze nachází. Vzhledem k tomu, že ta společenstva byla ovlivněna tím dlouhým obdobím, kdy do nich zasahoval člověk, tak je potřeba i nadále do nich nějakým způsobem zasahovat, aby nám nespustla, aby nezarostla, aby se tam skutečně zachovala v té podobě, jak tady před 1000 lety vznikala. V minulosti bylo velmi běžné, že se osekávaly dřeviny. Bylo to především z toho důvodu, že lidé ze dřevin brali takzvanou letninu, kterou přikrmovali svá domácí zvířata. Tyto zásahy vedly k tomu, že na dřevinách vznikaly poměrně rychle různé dutiny. Na tato všechna místa je vázána poměrně široká škála bezobratlých. Pokud my se vrátíme k osekávání dřevin, tak jak to dělali naši předci, tak tato mikrostanoviště vytvoříme včas, dříve, než nám ti bezobratlí zcela vymizí. Jednotlivé dřeviny začínáme ořezávat už od mladého věku. Vidíme, že se na nich díky pravidelnému zastřihávání, případně ořezávání větviček vytváří takové zduřelé útvary, takové boule. Už toto je vlastně dutina. A byť se nám to může dát úsměvné, tak už tato prohlubeň je využívána některými bezobratlými. Asi základní managementové opatření je kosení a pastva. Ovšem pokud už někde kosíme, tak nekosíme plošně jednu celou plochu, ale snažíme se při každé seči část té plochy ponechat nepokosenou. Tady na příkladu rostliny, která se jmenuje krvavé stoten, si můžeme ukázat smysl té mozaikové seče nebo mozaikové pastvy. Pro nás je cenná mimo jiné, protože je živnou rostlinou pro některé druhy modrázků. V momentě, kdybychom pokosili plošně tyto louky a odstranili tak všechny tyto krvavce toteny, tak bychom neumožnili vyvinout se zmíněným modrázkům, dokončit jejich vývoj a prosperovat tady i v budoucích letech. Tu populaci bychom prostě jednorázově zlikvidovali. Pokud vypásáme nějaké plochy, tak zvířata při svém pohybu po pastvině rozrušují svými kopítky a paznechty travní drn. Díky tomu rozrušování travního drnu vznikají plošky obnažené půdy, kde mohou vyrůstat konkurenčně slabé rostliny, které nemají šanci vyrůst v zapojeném trávníku. Není to prospěšné pro rostliny, tady ten zásah, tady to rozdupání toho travního drnu pomáhá i bezobratlým, protože je mnoho bezobratlých, kteří se pohybují po obnažené půdě. Ty výkaly, to je potom další jako bonus té pastvy. Jednak na těch výkalech jsou takzvaní koprofágní bezobratlí, ale zároveň jsou ty výkaly plný semínek, takže se zase na tom území mohou prostě vyskytnout rostliny, které by jinak v zapojeném travním drnu neměly šanci, ale na tom výkalu, kde chybí konkurence jiných rostlin, tak šanci mají. Zdejší louky jsou skutečně velice cenné a z těch vzácných druhů bych vám chtěl ukázat jednu takovou kuriozitu. Jedná se o dřevinu. Tady je vrba rozmarínolistá. Je to velmi ohrožený druh, který je ovšem vázán na pravidelné obhospodařování luk. Kdybychom například nekosili mozaikovitě, kdybychom nevypásali některá stanoviště, tak nám ty plochy buď zarostou přirozenou sukcesí, stanou se jedno druhému velmi podobné, ty náročnější druhy odejdou.
budou vytlačeny pryč. Nebo je nějakým přímým nevhodným zásahem, například celoplošním kosením, prostě zlikvidujeme jednorázově. Dneska ta snaha je nějakým způsobem tu ochranu přírody víc cílit. Tím cílem ochrany často jsou nějaké konkrétní druhy, nebo je to nějaký přírodní fenomén, nebo jsou to ty celé ekosystémy. V případě, že by šlo vlastně o nějaký dostatečně velký přírodě blízký ekosystém, tak určitě se bude uvažovat o nějaké co největší bezzásahovosti, o tom, jak v co největší míře umožnit působení těch přírodních procesů. Ale samozřejmě, když budu mít nějakou maloplošnou rezervaci, kde chráním jeden druh motýla, tak naopak ten přístup bude úplně jiný. Že jo? Nebudu uvažovat o tom celém ekosystému, o tom, jak on sám zajistí svoji existenci, ale o tom, jaký management vlastně uplatním k tomu, aby chránil toho jednoho motýla. Člověk se stále učí. A učí se také to, jak správně chránit přírodu. Každá situace vyžaduje specifické řešení, i když v některých případech je lepší do přírody nezasahovat, v jiných je to pro zachování biologické rozmanitosti naopak nutností. Čím více budeme v rámci ochrany přírody těmto procesům rozumět a přizpůsobovat jim naše jednání, tím je větší šance, že zachováme dostatek přírody i pro další generace lidí.